Takže čujte lidi, vítáme z mého dalšího videa a dneska si tady zahráme Minecraft Survival normální. Budou to asi 3 díly, budu si normálně získávat věci a dávajte mi lajky, odběry a zvonečky, je to pro mě obrovská forma podpory a nebudu to kecávat a jdeme na to. Tak, co? Přede mnou je hnedka vesnice, ale tam ještě nepůjdu, první si natěžíme dřevo. Tak, natěžíme si krásně, bude stačit třeba 5 minut. Jeden má to už vůbec. Lidi, mám na něho jít? Nebo mám jít do vesnice a připravit se prvně na něj? Já bych se první připravil, protože on by mě mohl zabít jako na 3 hody trojzubcem, takže já úplně nechci jako umřít, takže tam bude crafting, ale styky tam nebudou, takže styky musíme udělat. Tak a běžíme. Jídlo tam taky bude. Tak. Musíme najít kovárnu. Tam vidím hned jídlo. A je tady kovárna. Zatím to vypadá, že ne. Škoda. Nevadí, já si natěžím jídlo. Asi si musíme některé věci udělat normálně. Nevadí, třeba tady někde, když bude nějaká kejvka hezká. Doufám, že jo, protože kejvka by se mi dost hodila, ale první se tady nedělíme jídlo. Protože jídlo je taky potřeba. Já jsem jednou v Minecraftu dokonce umřel na jídlo, protože jsem si to nehlídal. A myslím si, že se snad jako zabiju, ale ne v Minecraftu, ale v realitě. Brewingstone nejsou tam poušny, ne. Kostka, ne. To nic není. Amo, co to je? Co to jako je? Tak. Vlastně tady je Iron Golem. Já jsem na to úplně zapomněl. To je Stone Cutter. Yes. No, jako nepotřebuji moc Stone Cutter, takhle. Hodil by se. Třeba když budu dělat baráček. Což spíš nebudu dělat, ale to je jedno. Tady vytěžím podlahu. Omlouvám se vesničení, ale tak. To je hezky tak na výstavce, tak proč bych si to nemohla vzít. Je to ještě takový krásný zvuk. Ten kámen. Napište mi do komentářů, jestli jste viděli film Speed. Já třeba. Tak, už máme skoro 14. Tak. Si vykraftíme meč. Pak si vykraftíme krumpáč. Proč jsem udělal 2 krumpáče reálně? Proč? No dobrý, tam musím ještě 2 stony. To je chyba. Dobrý. Jdeme si pec. A jdeme na výpravu. Běžíme. Dobrý, pohoda. Tak a tady může být aj železo. Je tady. Samej kopr, nechci kopr. Proč tady musí být kopr? Lidi, proč kopr? Nemám rád kopr. Fakt nemám rád kopr. Nemám rád kopr. Od téhle doby nemám rád kopr. Měl jsem rád koprovou máčku, ale teď už ne. Kvůli tomu, že tady není iron a je tady jenom samej kopr. Ruin portal, rychle, tam, běžíme. Ubýváme hunger bar, to je špatný. Kráva. Salám. Umřeš. Dej mi jídlo. To s ním mají nevypečený. To nevadí.
cukru. To je dobrý. Gold nuggety se hodí, a i flint, ten si vemu. Proto nemusím hledat. To dává docela v pohodě. Ten golden pickaxe si radši nechám stranou. Tak. Si můžu udělat kožený boty. Si udělám kožený boty. Jo, mám kožený boty. Si můžu aj obarvit. Si obarvím. Budu mít modré kožené boty. Se obarvím, dám sem toho. What? Jak si můžu obarvit boty? Tady výzbroj. To mi moc nevychází. To je jedno, budu mít normální boty. Vytěžím si tohle hezky. A krásně půjdeme hezky tady asi pro jídlo. Protože bez jídla se neobejdem. Promiň. Omlouvám se těm, kdo mají rádi prasátka a ovce. No, to se mi líbí. A nemám to zkombinovat s květinkou? Kdybych to zkombinoval prostě s krásnou květinkou, ty boty. Ne. Proč mě napadají takové blbosti, že bych zkombinoval boty s květinkou? Musíme najít kejvku. Kejvka, kde je ta? Jsem to řekl? Dejte mi lidi chvilku. No, dobrý. Tak, tady máme tu kejvku. Lidi, omlouvám se. Lidi, omlouvám se. Lidi, omlouvám se. Tak, lidi, omlouvám se vám. Počkej, zombík, slyšel jsem správně? No, to je v té kejvce. Jo, to je v kejvce. Lidi, já tam asi půjdu. Potřebuju nějaké irony. Tyk. Aha, umřel. Tam máme creepera. Musíme obhlédnout situaci jako první. Mrkev měl. Jo. Vička. Ale ta jeskyně je masivní. Jako to je masivní. Masivní. Moc masivní kývka. Ale nemám štít, takže nevím, jestli to mám risk. Ne, tam je víčka a zombíci, no tak na to zapomeň. Na to zapomeňte. Na to rovnou zapomeňte. No a vemte si rotten flashe. Já na to nekašlu. Potřebuji hlavně se vyspat, potřebuji... Lamu nechci. Ani kejvku nechci. Když řeknu, že nechci kejvku, že ji chci, tak ji dostanu, a když nechci, tak ji taky dostanu. Prostě nechci kejvku. Teda, když řeknu, že ji chci, tak ji nedostanu. Aspoň tady jsou irony, prosím. Ať mám aspoň na štít. Lidi, proč? Dáme se v 5. Bude lepší. Napište mi do komentářů, jestli používáte F5, já strašně moc. Mně se to strašně líbí z toho pohledu. No nic, tak asi já budu prozkoumávat a doufám, že něco najdu. A na mě se mi nejvíc... A takhle vidím... Wow. Běžíme. Hop. Bum. Tak, jdeme. Vylezeme si tady tu horu a pokud za ní nic nebude,
tak asi se budu kopat pod sebe. Tak, napište mi do komentářů, jestli je Minecraft vaše nejoblíbenější hra. Moje možná bude druhá nebo první. Nevím. Nevím lidi. Napište mi do komentářů. Tady už by mohl být iron. Taký otevřený. Tam jsou zombíci, tak já půjdu opatrně. Jo, to není moc opatrně. Trošku je tady po hitu. Já na ně nedošáhnu. Jo, pojďte sem. Jo, jupi. Ty na vás hezky došáhnu. Jo, pojď za mnou. O, pojď. Já vás chodím dolů. Znova pojďte za mnou. Pojďte. Na mě nemůžu pustit shift. Ne, do zadku. Já ho pustil. Dělej. Umři. Tam byla voda. To byl safe. Nehně, zombíku. Rychle F5 pryč. Bye. Pohodícka. Ale je tady tma. To se mi nelíbí. Jo, že tma. To přeplavu po vodě. Pohoda. Pohodička, pohodě. Tak lidi, pokud nenajdu nic tady za tou skalou přede mnou, tak nevím. Tak to bude dost špatný. Ne, už nahoře vidím 2 skeletony. Proč mi to Mojang dělá? Proč já nemám skeletony? A hlavně, když nemám štít. Doufám, že už tam nebudou. Ne, ale tam je vesnice, rychle. Může tam být kovárna, pokud tam nebude kovárna, tak nevím. A já vlastně v té minule nezabil Iron Golema. Au. Kamo, rychle na břeh, rychle. Musím to přeplavat, musím. Prosím, ať je tam kovárna, prosím, doufám, že tam může být. Lidi, myslíte, že tam bude? Podle mě si myslím, že tam ani nemůže být. Vidím Iron Golema aspoň. Tak, zabijeme Iron Golema a jdeme se vyspat pořádně. Hitneme. Pojď na mě. Radši uděláme 4, kdyby náhodou. Já na něho totiž došáhnu. Aha, já na něho došáhnu na všechno, ale to je jedno. Tak. Jau. A rychle do postele. Já už nemám ani jídlo. Rychle, kamo. To je jenom čestka. Ne, spotřebuji najíst. Rychle. Yes, kamo, yes. Bum. Najím se všeho surova, mě to nevadí. Tak lidi, to by bylo asi pro tohle video vše, protože bylo to dost napínavý, málem jsem umřel, vidíte, že i teďka mám 2,5 srdíčka, což je dost špatný. Takže já se tady s váma loučím, dávejte mi prosím lajky, odběry a zvonečky, je to pro mě jako fakt největší tvorba, co
nejlepší jako forma podpory, co mi můžete dát. Takže prosím, dávajte mi lajky, odběry a já se tady s váma loučím a mějte se hezky. Pozdravujte svoji mámu a čau.